Takže, everybody, já jsem Fitolo, já vás tady vítám v dalšího videa, tentokrát ze hry The Skyrim a The Elder Scrolls Yet Skyrim. A minule jsme chtěli tady něco prozkoumat, takže já myslím, že bychom se do toho hned měli pustit do té itliny hlubiny. A to je asi všechno, co jsem chtěl na začátek říct. Každopádně, doufám, že nám to dneska půjde. Wow. Co to tady máme? Ten kostík se mi úplně nelíbí. OK. Not compliant. Takže očividně máme jít tady dolů. Ano. Ta hra se mi nějak... Dá se mi tam? Musí mi ta hra seknout. Tak, někam jsme došli. A! Jo. Musí. Aha, jasně, tenhle ten kostík na něj koukám nebyl vázaný. Děláte si ze mě srandu nebo co? Koukám. Já se do toho budu muset zase trošku vpravit, takže si dáme... Ne, ale tvar zdraví. Obnoví zdraví o 20. Jo, a zvýší zdraví. Tak, dobře. Slabý lektvar léčení. No já jich zase tolik nemám těch lektvarů, jako. Wow. Ne. Leč se. Šikovnej. Dejte mi pokoj, Yoshi. Au. Tak už ho zabij. Wow. OK, takže znova lektory. Něco je tady hrozně špatně, ty. Aha, OK. Ty nekromanti teda už tady nejsou žádný, jo. Jo, nekromanti už tady nejsou žádný, očividně. Takže teďkon to bude jakoby běhačka, jo, takže já jakoby zabiju kostíka, běhám, jasně, chápu. Umři. Jo, tohle byl opravdu zajímavý začátek, jako. Kde máme kostíka, prohledat kostlivec, nic, dobře. A máme tady nekromant. A nechci. Dobře. Očividně jsem nějak nebyl připraven na ten souboj. Já jsem totiž teď tak trošku natáčel jinou hru, takže jsem byl v trošku jiném módu, ale tak doufám, že už se to spravilo, protože tohle to bylo fa. Hej, co jsi to tam měl? A to si vezmu, děkuji. I když tady to skvěle vypadalo, že by se mi odolnost vůči ledu hodila víc. Nic zajímavého. A tohle jsou přísady, to si klidně můžu vzít. Aha. OK. Tohle asi úplně nechci, lidské srdce, fuj. Říkám fuj, ale vezmu si to, protože je to určitě nějaká přísada, která se špatně schání. Kniha, jasně, nechci knihu. Pokud nestojí víc než 50, tak vůbec nemá smysl si ji číst, respektive 50 a víc.
Tak, dobře. Takže to bychom měli začátek tady. Wow. Máš tady slabý lektvar výdrže. Lektvar regenerace. Maso, maso, maso. Maso, maso. OK. Máš tady dveře. Tak já zkusím mít jako potichu, kdyby náhodou jako tady bylo něco dalšího. Kuk, kuk. Vím, že se to nějak dělalo. Tak, dobrý, hele, pes naštěstí umřel rychle. Kostlivec, OK. Wow, nechtěl jsem ten luk, chtěl jsem ten štít a kde pak máme ten luk tady. Já ti ho tady rovnou nechám, děkuji, nechci ho totiž. A máme tady truhličku, očividně, zlato. Tohle si vezmu, protože já nevím, jestli tohle už mám. Kamen duší, dobrý. A sebrat, sebrat, sebrat. A šíp si vezmu z tebe, děkuji. Hromádka popela vočí kožešinu, děkuji, že jsme tady vyvolal vočí kožešinu. To se vždycky cení. Tak, hele, já se podívám rovnou tady, protože tady někde budeme mít písemnosti. A tohle jsem si chtěl použít. Ano, naučili jsme se nový kouzlo, to samozřejmě budeme jednou potřebovat určitě. Vezmeme si zase dvojku. Aha, dobře, tak si nevezmeme dvojku, protože kostlivec už očividně o nás ví, jako. Moc mu to nepomohlo, my už jsme totiž zkušení válečníci a když zrovna před nima neutíkáme, tak jsme poměrně prej jako nebezpeční. No. OK, tak, co tady? Co tady kde? Oh, wow. Nekromantský novic, jo. S těma jsem před chvílí bojoval a nedopadalo to docela dobře, jako. To jsou všichni? Nebo ještě někdo nás tady chce obtěžovat? Já jsem ještě snad jednoho viděl tady, ne? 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 No to dobře, no. Nápoj many, lektor mimořádné many, dobrý. Komoda nic, no tak to ani prohledávat nebudu. Tak, co máte tady? Ledovou sůl, to si vezmu ohnivá sůl, prohledat skříň, co tam máme. Smotek papíru, zlato, žehličku si nech. To byl collector money. OK, včela. Jo, odčervávací aparát. Tohle během boje nemůžeš. Dobře. A čím se zandavají zbraně? Aha, to byl fus. Dobrý, tak aspoň už vím, že to umím. Téčkem. Po kruhu nepřátelé. Tady si asi nějak nerozumíme, jako, protože já jsem si jistý, že tady už jako nikdo není, ale tak. Aha, dobře. Dobře. Chápu, že tohle by se možná jako nepřítel asi brát mohlo, no. Dobře. To jako relativně asi chápu, no. To by se možná jako nepřítel brát mohlo, ty jo. OK, odčarovávání. Můžu něco odčarovat? Tohle to ne. A já jsem viděl, že to ještě nemám. Ano. Děkuji.
Tak nějak bych to chtěl. A já se zkusím podívat do alchemistické laboratoře, jestli nemůžeme. Ne, my nemůžeme nic namíchat, jasně, OK. Já bych se totiž rozuměl namíchat třeba nějaký lektory života nebo něco takového. No nic. Ty mě se vždycky zdá, že tam někdo stojí prostě. Aha, učedník, dobře. OK. Tohle bylo relativně jednoduchý. Je tady něco jako hrozně zajímavého. Je tady lektvar many, je tady lektvar many, je tady komoda, je tady další lektvar many. Co schováváte v komodě? Šaty, no tak ty si můžete nechat. Co schováváte v truhle? O, elské boty plížení, děkuji, děkuji, děkuji. A já myslím, že je rovnou odčaruju. Kde je tohle rozhodně nemám. Odčarování, děkuji. Za chvilku nám to dá novou úroveň odčarovávání, to je super. To je super. Tak nějak se mi to líbí. A ne. Lektvarma nechci. A nechci. Potrhaná kniha, sněhulka, wow. Tohle že je sněhulka? Aha. OK, novice jsem prohledával. No nic, když tak je prohledám. Pastev medu, to jsem určitě neprohledával. OK, to si přečtu potom, později. Později myslíme teď, písemnosti. Lektor dolnosti učím mrazu sněhulka, horníčka fialová. Já to schválně zkusím, já bych měl mít obojí. Já to zkusím, tady mají tohle. Tak, přísady. A já chci. Přísada, přísada volitelné. Takže, sněhulka. Máme. A... Ježišmarja, co to tam bylo? Já si to nepamatuju. To. Skončit s alchymií, ano. Já totiž potřebuju se podívat zcela nutně, jako co tam bylo napsáno. Sněhulka, horníčka. Horníčka, horníčka fialová. OK. OK, not complain, takže horníčka fialová a sněhulka, OK. Tak, a dám R. Výsledek, lektvar odolnosti vůči mrazu. OK, to zní celkem dobře. Takže teoreticky já jakoby můžu vyrobit klidně ty lektory, kdybych na ně jakoby znal ten recept, ale já bohužel jako neznám ten recept, takže minimálně ne z hlavy, jako. Wow. Já se tady zkusím takhle schovat. Nekromákem. Nevidíš mě, kámo, nevidíš mě. Děláte si srandu, on se mi nedojde. Kam došel, jako? Kam šel? Haló? Nekromák? Dobře, já si vezmu tohle, tady když tak na ní půjdu zblízka. Protože tohle, to mě jako zajímá, kam chlapec odešel. Jo, on je tady? Jo, takže ty ses tam tady zašel, jo. A dostali jsme novou úroveň, já si ji teď hned asi nebudu rozdělovat. Jo, teď si ji rozdělím, teď je správná doba. A dám si více zdraví, více zdraví, více srandy v naší hře. Děláš si ze mě srandu? Wow. Tohle nebudu riskovat s léčením.
Lektor regenerace. Aha, ok, ale to mentálně nechci. Hele, máme nějaký jídlo u sebe? Obnovuje dvě zdraví. Ok, kozí títu asi taky můžu sníst, že? Máso asi taky můžu sníst. Oh. Zelené jablko, dobře. Zvěřina, dobře. Lektvary, lektvar zdraví. Víte co, my jsme si udělali ten lektvar proti mrazu, ne? Takže já bych si ho rovnou dal, ne? Lektvar odolnosti... A jo. Lektvar odolnost vůči mrazu, dobrý den. To já tomuhle jako nemám nějak moc jak uhybat, jako. Upřímně řečeno, a teďka mi tolik už nenakládá. Umři! Ještě v té ukázce, škoda, že bylo tak blízko té stěny, jako. No, to je jedno. Já tady napřed každopádně všechno prohledám. Nekromantský hábit. Dobře, to si vezmu a pak to rostl. Truhlá. O? OK, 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 OK. Půlka. Já vím, že to navíklo asi nesu příliš mnoho, no. Já půjdu to kladivo hned odčarovat, takže... Takže to je v pohodě. To, co já teď chci, je, že tady udělám tohle. Děkuji. Jo, já mám určitě v inventáři něco jako lektvary. Na dobu 300... pomůže mi to? Pomůže mi to, výborně. Tak, najednou můžeme běhat, opět. Nápoj many, nápoj many. Já budu muset používat ty nápoje many a mít se léčit jako normálně, než těma lahvičkama. No to je jedno, každopádně. Běž pryč, židle, to vadíš mi tady. Tak, odčaruj všechno, co máš. Odčarovávání. Proč tohle nemůžu? Už máme, jo. Tohle mám taky, dobře. Tak já myslím, že to tady rovnou zahodím. A zbraně a to je... OK, tohle asi nepotřebuju. Tohle taky nepotřebuju. Oblečení, co mám s sebou, nekromantský hábit nechci, dobře. Tak, kolik teď nějak vážím? 281, jo, to by šlo. To by šlo, s tím asi dokážu úplně dobře žít. Tak, každopádně, jak se vám ten nekromák tady schoval, to mě fakt dostalo, teda. To mě fakt dostalo. Skříň. No tu prohledám, jako, když není prázdná, korbel. OK, to je takový jako chyták, jo, mi chcete říct, ale učedník. OK. Asi bych neměl být tak hr, jako. Dali jsme to výborně. Výborně, a co tady najdu? A najdu tady lektvar many, najdu tady lektvar léčitele, lektvar léčení. Máme tady sudy, plástva medu. Česnek, to je jako na upíry, nebo to. Na co se tady připravuju? Ne, že bych chtěl nějaký upíra potkat, to je to. Auč. Aha, to jsme v té místnosti úplně na začátku, jasně. OK. Chápu. Jasně, a my jsme potřebovali jít sem. Takže my jsme museli projít celou tu pevnost a všechny vymlátit, aby jsme se dostali sem. Jo. Take another villager from the surface so soon. I told you to prepare everything.
Ne, ty jo, hele, stojím přímo před tebou, kámo. Tohle jsem nepochopil. Someone there? Ne, ty jo, nejsem tady, hele, nejsem tady, chlapče, ty jo. Já jenom stojím těsně před tebou, ty jo, takže tady rozhodně nejsem, jako. Hej, tohle to bylo špatný, prostě. To bylo hrozně špatný. Tohle si přečtu. Vyvolávání se zvyšuje na 16, to jsem rád. Já chci ten kámen duší, jako. Black to Armani. Ulomek, jo. Děkuji. Kámen duší. Ulomky si vezmu taky, nevím, jestli je nebudu potřeba. A ještě jeden ulomek, děkuji, jeden ulomek. Tady už nic, drobný kámen duší, kniha Dider, OK, dřevěný tác, nechci želička, nechci hromádka popele, nechci. To je někde tamhle, jo. Já se tady podívám, jestli to jde někam dál. Ne, tady to nikam dál nevede. Tady je jenom spousta věcí, které se dají sebrat, ale nevím, na co bych si bral tyhle knížky. Já mě nemám neomezený inventář. Lektvar nejvyššího léčení, jo. To se bude hodit. Plástve medu. Další sud. Jelovcové bobule. OK, hele, ještě truhla. To bych málem vynechal. Hele, mohl bys ji otevřít, ale. Děkuji. Tak, OK. Neříkejte mi, že mě nevidí, jako. To bych asi... Tak, leč mě. No klidně si to užívej, ty, když to zvládneš, ale... Tak si to klidně užívej, ale... Wow. Ale teďkon si něco užívám já, hele. Věř tomu nebo ne, ale já jsem si jako užil, že jsem teda zabil já tebe a ne ty mě, takže... Protože kdybys zabila ty mě, tak bych si to asi moc neužil. Tak, děkuji, prohledám kostlivce. Ametist si vezmu, starobylý šípy si vezmu, luxine. To já si tady zlepším ještě vyháčkování. Možná. Jestli mi teda těch 25 pak klíčů na toho adepta bude stačit, protože... Očividně mi to dneska moc nejde. Auč. Jo. Už jsem zase přišel na to, jak se to dělá, akorát jsem to tady vyháčkovával, si pro nic. OK, tohle už vypadalo mnohem líp a zvyšuje se nám tím vyháčkování. No tady je spoustu věcí, čím se zlepšit. Ne, tak to už je otevřený. Dobře. Auč, teďkon jsem byl zase moc rychlej. Ne. Hele, ale ty šperháky jako nejsou zadarmo úplně. No, ale zase za ten level se mi to vyplatí. No, já jinak každopádně myslím, že dokončíme tuhle tu pevnost a tím bychom pro dnešek mohli ukončit, protože... Už teďkon to vypadá, že to je dostatečně dlouhý, jako. Ale zase to nechci ukončovat v půlce úkolů. Tak, otevřeli jsme tady všechny dveře. Takže otevřeme další dveře. Se podívám, jak je to ještě daleko. No, já to pro jistotu uložím. Kdyby tenhle ten pán byl jako
nějak jako výrazně dobrý. Znalec. Jaj, a on hází tyhle ty šípy, jo. Wow, kolik vás tady je? Kolik vás tady je? Hele, já se takhle schovám, aby na mě nemohl házet ty šípy. Kostlivce ty už umíme zabít, jako. Otázka je, že jestli je tam jako znalec nekromance, tak jich bude neomezený. Hele, pojďte sem, tě. Hele, když budeš stát takhle za tím kostíkem, tak to bude v pohodě. Tak já se projdu zase. Pojď, zaběháme si kam. Auč, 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 auč. Wow. Tenhle chlapec jako nebude vůbec jednoduchý. A aspoň si zlepší, nevím. No, jako chápu, že mě chceš zabít, no. Cože, bandita? Co tady dělá bandita, ty? Aha, to jsi jako vyvolal banditu? Vážně? Tak, já bych potřeboval lektvary a já si tentokrát dám lektvar money. To si nečekal, co? Že se ti vymaním zase zpátky. To ty si první. Umři. Děláš si srandu, on se ještě léčí. Jako já se léčím taky, jo, ale... Tohle mi přijde už jako trošku nefér. Hej, tohle, to bylo fakt jako špatný. Wow. Rulík, šperhák, vezmu si klidně šperhák. Jako co tohle to bylo, to jsem fakt jako nepobral. Tohle to bylo fakt jako špatný, tyjo, tady potkat nějaký znalce nekromancie. Ten nekromant předtím, ten byl složitý, tyjo, tohle to bylo ještě složitější, tyjo. No, protože ten luk nechci, samozřejmě. Chci prohledat kostlivce a říct si ten kámen duší, děkuji. Tak, a tady se má dělat co? Aha. Aha, tady se má vyjít nahoru po schodech, jasně. Chápu. To je celkem jako logický. Já nevím, jestli jsem si vybral ukryt pod tunou vody, jako, protože sice asi mě tam nikdo moc nehledal. Tak, a stejně napřed s dovolením vyberu truhlu, protože mám takový fakt jako, hele, počkat, to byla lehká zbroj. No, to je lehká zbroj, to... Ale kvalita zbroje je minus jedna, no, tak... Zlato, ano. Oh, mám azurinu hvězdu. Dones hvězdu Arenej, nebo dones hvězdu Nelakarovi. OK, ale já si myslím, že tohleto my uděláme až v příštím dílu, protože máme tak akorát čas, aby jsme ukončili tohleto video. Takže já vám děkuji, že jste zlídli tohleto video. Buď se na tohleto video líbilo, tak se nezapomeňte kliknout na nějaké moje další video, třeba ze Skyrimu nebo z nějaké jiné hry, ku příkladu ze Zaklínače nebo ze hry Watch Dogs. A nebo můžete také navštívit můj anglický kanál, který se jmenuje Pito Silver. A já se na vás u toho dalšího videa, ať už v češtině nebo v angličtině, budu také hrozně těšit. Zatím, sayonara, přátelé.